Dobrý den, vítejte na prohlídce moderního rodinného domu s krásným výhledem, s dispozicí 6+ KK a samostatnou bytovou jednotkou. Dům je situován na samém okraji obce, kde zajišťuje krásný výhled do krajiny a leží na pozemku, který má výměru 1400 metrů. Součástí nabídky je samostatný stavební pozemek s výměrou 900 metrů. Po vstupu ze zahrady vás zaujme velkorysý obytný prostor, přírodní materiály a akumulační kamna značky Biofire. Z předsíně vstoupíte do chodby, která propojuje všech 6 místností. Vpravo od vchodu se nachází pokoj, který je zamýšlený jako kancelář. Vlevo je samostatná bytová jednotka, která má vlastní koupelnu, přípravu na kuchyň, výstup na zahradu, zvýšený strop s patrem, který se dá použít jako obytný. A nyní pojďme do ložnice. Ložnice nabízí dostatek soukromí, volný a bezpečný průchod do rozměrné koupelny a samostatnou prádelnu. Nyní se nacházíme v dětském pokoji, kde volně můžeme přejít do pokoje naproti, který má zvýšené mezipatro, které může sloužit jako důmyslně řešené úložné prostory. V celém domě je podlahové vytápění. Každý pokoj můžeme vytápět na jinou teplotu, ať to buď to elektrickou energií, nebo těmito příjemnými salavými kamny. Dům myslí i na váš komfort a bezpečí. O komfort se stará systém Loxone, o zabezpečení kamerový systém a systém Jablotron. Dům také chytře hospodaří s energiemi a s vodou. Využívá dešťovou vodu, umožňuje práci se šedou vodou, je připravený pro solární kolektory i fotovoltaiku a komfort doplňuje centrální vysavač Husky. Na obytnou část navazuje zahrada s biotopem, která může být zároveň i stavebním pozemkem. V okolí domu pohodlně zaparkuje až 5 vozidel. Přímo u domu je připravena základová deska pro budoucí sklad a zastřešené stání. Pokud se vám dům líbil, neváhejte nás kontaktovat.